Takže jako chlapi, my jsme na tom fakt zamakat, jo? Takže ty budeš do obrany, jo? Ty budeš do útoku? Jo, jo, tak by to šlo, no. Tak jdem, jdem, jdem. Že to hraješ, vole? Piče, jako ty to člověk neviděl, fakt. Já si s váma tady pipám, vole, úplně, celý život. Co z toho mám, kurva? Já vole, se tady snažím úplně na hovno, no. Když tam mám ty muníky. Jdem!